Nacházíme se na letišťských záchodech. Ano, Týna se nám upravuje a mává, ano. Počkáme si na Lalučka kolečko, až vyleze. Ano. Ano, tady Laluček kolečko, Laluček háček, Laluček jezdíčka. Já jsem to učila. Chceme se do ubrousku. Ano, určitě. Ano, naše akce na cvičí na záchodech, ano. Týno, ukaž, jak to se. Ukažeme. A hezky na Týno, uděláš. Ano, Týna se nám dobývá do tajných sklepů.